Takže taková technická, proč nenatáčím Drakensang? Proč? Protože asi nefunguje, ne? Teď čekáme, koliko než se vytvoří spojení, zrovna dneska jsem chtěl natočit něco z eventu, bohužel nemůžu, protože se vytváří spojení. Takže já mám tady takovou alternativu pro vás, jo? Tady jedu těžký biznis v GTA. Mohu na stůlky. Doufám, že už tady bude lepší. A to jo. Ať to neřve. Jdem tady trošku pokosit. To je tak, když nejde Drakensang, tak prostě si musí zvolit nějakou alternativu. Tady nějaká šučuka, vole. Jo, stihl jsem to. Jednu hvězdu. Tak pojďte, jen chcete něco vyzkoušet. What? What? On to přežil? No, už ne. Já chci kolo. Je mi kolo. Pětka, to chci. Díky, beže. Ty vole, jsem se unavil. Díky. Díky, bež, máš lepší bike? Jo, já chci modrou barvu kolesa. Oh yeah. Ty vole, co to bylo? Jo, já chci. Jak to kolo bejt? Chci ukrat kolo. Jdem se před kanálem, ne? Ty vole. 360ka. Ču kámo. Ty vole. Jak ty borci skáčou z toho, ne? Skrč se! Zdrahej! Ty vole, mám tak milimetr život. Teď vás odprásknu, vole. Tak ty tady mě letí helikoptéra. Tamhle. A druhá. Čau, kámo. A mám další. Ty vole, se dělaj. What? Ty to máš? Ty vole, tam jsou taky. Píči. Jeďte mi to. Co děláte ty krávo? Drej, drej, drej. Vypadni z toho auta. Tak, tak se vyhazuju policajti. Tak jdeme od druhej. Jo, kámo. Tady to máš. X auto. Co už funguje ten Drakensang? Ty vole, zde je prděl, ne, vole. Nefunguje to prostě, no. Takže dneska smůla. Tak zítra. Ručíme za to. Tak čau.